Ahoj a krásný den, já vás vítám zpět na svém kanále u dnešního videa, ve kterém si spolu řekneme pár rad a tipů, díky kterým posuneme vaše fotografie zase o kousíček dál na vyšší level a tentokrát se budeme bavit o produktové fotografii. A my se za chvilku přesuneme k Petě do pracovny, protože tam se nám bude fotit, ale prvně si řekneme, co vlastně dneska budeme fotit. Já tady mám dva flakonky, dvě parfémované vody, obě dvě jsou z e-shopu Krásné vůně. Jedno je Boxis Dynamic, druhý je Aqua Uomo, doufám, že jsem to řekl správně, ano, Boxis Dynamic a Aqua Uomo. Obě dvě to jsou parfémované vody, Boxis Dynamic je složený ze stejných ingrediencí jako Hugo Boss Boss, Aqua Uomo je ze stejných ingrediencí jako Armani Aqua Di Gio. Obě dvě stojí 399 Kč a podle mě je to skvělý vánoční dárek pro někoho, jako třeba já. Boxis Dynamic je taková dřevitější, podle mě spíš na večer vůně, a Aqua Uomo je spíš taková svěžejší, citrusová, krásná denní vůně. Tak. Tolik z tipů, abyste krásně vonili přes den a teď už se jdeme kouknout na ty typy fotografický. My se teda přesuneme k Petě do pracovny a vrhneme se přímo na focení. Jak vidíte, já už tady za sebou mám připravený setup, mám tu jednostálý světlo, mám tady kameru, v dnešním případě Olympus OMD EM5 Mark II, to znamená ve své druhé verzi. Mám tady na něm nasazený 30mm objektiv, makroobjektiv, o kterém jsem mluvil v minulém videu, jestli jste ho neviděli, určitě na ně koukněte. Mám tady dva flakonky. A co dál budeme potřebovat? Když fotíte fotku, tak z začátku asi vaše fotky budou vypadat tak nějak takhle. K tomu nepotřebujete vůbec nic, v podstatě jenom nějaký bílý místo, foťák a uděláte cvak, fotka je na světě. Ale nicméně určitě uznáte, že tyhle ty fotky jsou o něco lepší. A my si teď ukážeme, jak takovýhle fotky uděláte v pohodlí vašeho domova a vlastně k ním nebudete potřebovat ani žádný velký složitý rekvizity. A ještě jsem zapomněl, krom toho foťáku je ideální, ale není to podmínkou, nicméně je to mnohem lepší pro produktovou fotografii, mít nějaký kvalitní stativ. Já mám tady ten od Manfrotta, jak vidíte, dá se nahnout i tak, aby foťák mohl fotit na výšku, to znamená nejenom na šířku, protože při dnešním focení to budeme potřebovat. Co potřebujete na fotku číslo 1? Jak vidíte, to je celkem čistá fotka, není tam vlastně nic víc než bílý pozadí a bílý podloží. Já jsem tuhle fotku fotil v podkroví, v takovém obejváčku, protože tady máme bílej nábytek, takže bílá podkladní deska a je tu i bílá stěna zatím, což je to, co jsem potřeboval. Ale abych tu fotku trošku obzvláštnil, jak vidíte ve spodní části té fotky, tak jsem si na pomoc vzal i takovou malou vychytávku. Jedná se o tuhle skleněnou tabulku, není to nic velkého, je to prostě tabulka z nějakého starého nábytku, který jsme vyhazovali. Já jsem si to sklo nechal jsem se ho zkrátit, aby se dobře přenášelo, nechal jsem si zabrousit hrany. Celá tahle sranda vás stojí nějakých 50 korun. Díky tomu vy dosáhnete toho, že ta fotka má dole takový krásný efekt, že se ta spodní část toho flakonku v tom hezky odráží. Tohle je asi to nejjednodušší, co můžete pro oživení a obzvláštnění svých fotek udělat. Foťák jsem si dal na stativ, protože je dobrý, aby se vám při produktové fotografii ten foťák nehejbal, aby byl fakt v klidu. Přepnul jsem si ho do módu priorita clony, to je to Ačko. A pak už jsem jenom pomocí kompenzace expozice buď to přidával, anebo ubíral. Když jsem dával mínus, vidíte, že fotka se stmavila. Když jsem dával plus, tak vidíte, že fotka naopak se zesvětlala. No a potom už jenom jedním dotykem, protože tenhle ten foťák umožňuje focení dotykem, jsem fotku vyfotil. A jdeme na ten druhý setup. Ten už byl trošku složitější. Já jsem chtěl, aby ten odraz tam byl výraznější, to znamená, že jsem pod tu skleněnou tabulku, která zůstala z toho prvního nastavení, dal obyčejnou černou čtvrtku. Je to papír, který seženete v jakýmkoliv papírnictví. Já mám tady tu, která je z druhé strany nějaká vrubkovaná, protože tam v podstatě neměli pevnou černou, tak jsem vzal jakýkoliv černý papír, který měli. Vystačil by vám ale klidně i nějaký časopis, nebo nějaká knížka větší, která má černý obal. A dozadu za ty flakonky jsem dal dva papíry, jeden zlatý a jeden stříbrný. Jsou to takový, já nevím, co to je, ale to možná nějaká spíš textilní takový papír,
který má na přední straně takovýhle krásné třpytky. Je z toho docela dost bordel, takže se připravte, že i po tomhle tom focení budete muset luxovat, stejně tak jako po focení toho kafe, když jsme dělali to kontinuální snímání. Nevím, proč to mám, ale po každý, když fotím, tak je po mně trošku potopa nebo bordýlek. Ten papír jsem tam připevnil, aby byl rovnej, aby se nějak nenakláněl. Ten plakonek si nastavíte tak, aby byl hezký odraz. A co je důležitý, tak vy si potom budete korigovat výšku nastavení toho foťáku, buď toho posunete na stativu vejš anebo níž, podle toho, jak vám se to bude líbit, abyste se buď to dostali přímo na úroveň vlastně té skleněné podložky, takže to bude vypadat, že se na tu fotku přímo díváte jakoby kolmo, anebo abyste si to nastavili třeba na pohled z vrchu. Foťák jsem zase nechal v nastavení priorita clony, protože to si myslím, že je pro tenhle ten účel to nejlepší. A potom už jenom kompenzací expozice jsem si buď to stmavil, anebo naopak zesvětlil tu fotku tak, jak se mi to bude líbit a jak to potřebuju pro finální úpravy zase v Zoneru, což je opravdu jednoduchý software, který vám můžu všema 10 doporučit, protože si myslím, že na ty úpravy základní je úplně super a hlavně je to dost levná záležitost. Na co nesmíme zapomenout, tak pokud by vám nestačilo denní světlo, tak jak vidíte, já mám tady to velký stálý světlo, chápu, že většina z vás ho asi doma nemá, takže můžete přisvětlovat buď to z vrchu, anebo z boku. Pokud byste chtěli přisvětlovat z vrchu, tak je dobrá nějaká velká lampička, případně použít co nejvíc denního světla, pokud budete fotit taky třeba někde v podkroví, nebo pokud máte naproti nějaký bílý ploše okno, tak doporučuji fotit tam. A nebo, a to je super věcička, kterou doporučuji určitě taky si koupit, koukněte se na to na eBay. Je to takovýhle malý přenosný LED světlo, které se dávají 4 tuškové baterky. A hned vedle je i zapínač. A super na tom LED světle je, že vy si ho můžete zapnout a potom si zároveň můžete korigovat i tu svítivost. Jo? Buď to vám to fakt může svítit hodně, nebo vám to může svítit jenom takhle základně. A tohle světlo je skvělý a já jsem ho používal na přisvícení trošku z boku. Jak vidíte, když s ním hejbete, tak vzadu se vám dělají takový zajímavý odlesky, takže i to si můžete nastavit tak, jak budete chtít. Tak, já myslím, že máme nafoceno dostatek materiálu a teď se přesuneme zase ke mně do pracovny, k počítači a ukážeme si pár finálních úprav. Tak a jsme v Zoneru a já první, co udělám, je, že si ten obrázek oříznu, abych se zbavil dole těch okrajů, kam mi nedosahá to sklo, protože ty tam já nechci. Potvrdím apply nebo OK, pokud máte českou verzi. A jako druhý si trošku narovnám ten horizont, protože koukám, že mám ten obrázek trošičku křivej, takže teď už mám ten flakonek rovnej. A trošičku si pohraju s černým bodem, abych trošku zvýraznil černou. Přidám zřetelnost, trošku detailů tam dám a případně můžu upravit i saturaci. Já to ale teď nechám na základních hodnotách, protože si myslím, že ten snímek je hezký sám o sobě. Případně můžete trošku si pohrát s kontrastem a já dám OK a jedeme dál. Nejdůležitější, co potřebujeme udělat, je zbavit se toho odrazu v tom víčku flakonku, protože to je lesklý a všechno se v něm odráží. Takže já beru Healing Brush, což je vlastně kopírovací štětec a zbavím se tadyhle z těch tmavých míst, jednak těch střešních oken, ale i těch bodovek. Zbavím se svý hlavy a hlavně se zbavím toho velkého světla. Celý to takhle trošku rozmašíruju. Podle toho, jak moc věcí tam máte, tak moc buďte pečliví. Je lepší brát z těch tmavých míst. A to stejný uděláme i na tom zavírání v té spodní části. Zase vyretušuju ten svůj odraz, protože ho tam nechci. A v podstatě je hotovo. Teďkom už jenom dám změnit velikost, protože to chci na Instagram, takže dám 1500 bodů, zase apply nebo OK. A máme pro tentokrát hotovo. Ty úpravy nebyly nikterak dramatický. Tak a to už by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste si z toho něco vzali, že vám to dalo nějaký užitečné informace, že se mnou podělíte na Instagramu pod hashtagem Fotíme s Mírou o vaše výtvory. Já se moc rád podívám, už je tam víc než 1000 fotek, což je naprosto úžasný. A jestli se vám video líbilo, určitě dejte like, jestli myslíte, že by bylo přínosné pro někoho jiného, tak ho určitě nazdílejte a já se budu těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj!
Ten papír jsem tam připevnil, aby mi krásně stál.